nehrál. Po sovětky to nejlepší hra, já jsem tam cheater. Na co jsem mám hrát? Hrál SpongeBob Tower Defense. Já jsem tam dělal The Hunt, ale je to podle mě je to nic moc. Jako mě to dost baví, ale já si budu zahrát Pedřikou a nechám se dát na fotku. Je to teď... Víš co, když se losovalo, tak já jsem byl ještě v autě. A seďoní na mě, či tu hru bude znát, jo? Seďoní na mě, či to bude znát. Tak počkej, já hraju Pedřikou, já už si to nechám asi na fotku. Já už myslím, že jsem dělala to takový znamená. Já jsem tě chtěl něco ukázat, ale tak už nic, no. Si to tady nechám a já teď to na svém líbnou, protože se tady zaktivuju Greystone. Mám 7. Kolik jich mám, sakra, teď měl jsem 3 a mám všechny špatný, takže já počkám, jestli to může zhruba kliknout. A zatím budu. A znáš Doors? Doors, ano, ale asi teď úplně nepůjdu hrát nic. Lebo já jsem to dohrál, A asi už nebudu. Já jsem to hrál, jako Granger lepší. Co? Kámo. Čus. Kámo, ty kokos. Já jsem si o všetko přišel. Don't pose. Take it to the chorus. Wow, fantastic. Maybe. Fantastic. Maybe. I go crazy. All you gotta do is just meet me at the Bože, jsem zašpil. Takže hej, jsem si přišel všetko, borci. Určitě to už máš krásně vpít. Idem s tebou, nevím.